vás dneska tady mordují, co? Tak člověk už je zvyklý trošku, a Lenka nikdy nemorduje, s Lenkou to je vždycky příjemný. Lenko, neposlouchej. A tady říkala, jak máte mít ty nohy a takový jako prostě věci. Pracuje se vám vůbec teď líp, když už víte vlastně, o čem to je, protože v seriálu Dokonalý svět hrajete módní ředitelku? Tak každá zkušenost se zúročí, takže určitě. Vám dneska vybrali tohle oblečení, ale teď asi jste převážně chodila v takzvaném outdoorovém oblečení, protože jste se pohybovala v Tibetu. Je to tak, Čína, Tibet, a teď jsem outdoorová specialistka, no, 3vrstvový laminát a ano, 3 vrstvy a tak všechno by úplně jako kvalitní, hlavně kvalitní spodní oblečení. Hlavně teplé spodní prádlo je zásadní. Antikoncepční, ale i jinak vám to zachrání krk. Vy jste tam byla měsíc, jak velké zavazadlo jste si táhla sebou? Kolik jste tam teda toho spodního teplého prádla třeba mohla mít? No tak člověk moc toho táhnout nemůže, že jo, protože co unesete na zádech, no, jeden baťoch a když tam dáte spacák, karimatku a já jsem teda vezla půl baťohu léku, antibiotika a antimalarejka, všechno možný, takže ono už se tam toho moc nevejde, takže opravdu to bylo minimum věcí. Takže stále přepírat pod vodopádem, v potůčku, kde se dá. Kolik vážil ten váš batoh? No, do letadla, no, 20 kilo, víc ne? A 20 kilo jste sama furt musela tahat, nebo jste měla šerpy? Když jsme potom šli takový malý trečík přes hory, tak jsme měli sebou nosiče, protože to bych, jakoby opravdu 4 dny ve 4 000 bych to neunesla. Co všechno jste tam teda viděli? Myslím, že jste se pohybovali po nějakých klášterech. Tak byla to hlavně cesta, protože cestovatel Ruda Švaříček, horolezec se Stevem Lichtagem sbírali materiál na knihu a na film, takže to je hlavně jejich cesta, já jsem byla jako parťák, takže spíš asi nechám mluvit o tom je. Viděli jsme toho moc, samozřejmě nespočet klášterů, důležitý klášter, celý východní Tibet jsme projeli až dolů k barovským hranicím. Zhruba třeba území, nevím, od Finska po Itálii, tak opravdu velký kus země jsme stihli vidět za ten měsíc. Viděli jsme šamanský rituály, nebeský pohřeb se nám podařilo vidět, úžasné věci. O tom nebeském pohřbu jsem slyšela tam prej, abyste to mohli natočit, protože to je obřad tak trošku tajný, tak jste museli tam ležet a leželi jste prej v lidských kostích někde schovaný. No, my jsme samozřejmě se Stevem chtěli mít nejlepší záběr, takže jsme se tak jakoby skryli do těch praporků tibetských a pak až za chvíli, když jsme tam seděli, my jsme čekali na ten pohřeb, asi opravdu jsme tam byli několik hodin, tak po 6 hodinách jsme zjistili, že sedíme trošku v pohřebišti, že tam jsou nějaké kosti a tak trošku žebra, ale to bych to musela vyprávět od začátku, aby to mělo hlavu a patu a to by bylo dlouhé vyprávění, takže opravdu jsme několik hodin se Stevem proseděli na lidských kostech, no. Což je hustý, teda hororový. A můžete jenom jednou větou, v čem ten teda nebeský obřad spočívá, v nebeské pohřbívání teda? Tibetané pohřbívají pouze, je to opravdu už jenom na nějakých územích, v nějakých vesnicích. Někde ještě přetrvává pohřeb takový, že oni po tom obřadu, po všem tom rozloučení, jakoby duchovním a tak dále, s tím tělem naloží tak, že aby ještě bylo něčemu užitečné, tak ho nechají sežrat supu. A na to jste se koukala, jak teda to tělo trhají ti supové? No, je to náročný, je to drsný, pokud člověk přijme tu filozofii, je to pochopitelný, rozhodně to není nějak odsouzení hodný, nebo prostě je to jejich filozofie, jejich zvyk. Ale vydržela jste se na to dívat? Vydržela. Zažila jste něco strašnějšího, krutějšího, krvelačnějšího ve svém životě? Není to tak strašný, není to strašný. Je to úhel pohledu, úhel jiného pohřbívání. Pro ně může připadat strašný, že my to tělo prostě šoupneme do pece a necháme ho spálit. Říkám, je to úhel pohledu. A vidím, Jitko, že tady odtud se vás hnedka odvede mladíček, protože spolu jdete tancovat a protože asi honíte každou minutu. Už tady honí čas, protože už to máme být, že jo? Máme to ještě minutu. Za minutu máme začít trénovat, ještě nás zbývá jedna fotka. No a co teď trénujete? A co už máte natrénováno? Teď trénujeme ča-ča. A vy jste prý takový živel, tak ta vám jde teda. Nebo vám jde všechno? Ne, mně to vůbec nejde, já si myslím, že to bude daleko jednodušší. Tady Lukáš má teda velkou trpělivost.
Fakt jsem si myslela, že to bude jednodušší. Jakoby je to hrozně těžký opravdu to dělat pořádně a když ten pohyb má člověk udělat profi, aby jako nějak vypadal, tak je to, bolí to všecko a tak, je to těžký, no. Takže kdybyste třeba mohla se znovu rozhodovat, tak byste třeba ani do toho nešla? Pro mě je to výzva, já jsem berán, a mimo to tanec miluju, to je vášeň od malička. Takže určitě do toho bych šla, jenom jsem si fakt myslela, že to bude malinko jednodušší. Ale doufám, že nám nevytratí ta radost toho tance hlavně, no. Co řekne odborného Lukáš tady na Jitku? Odborný názor je ten, že Jitka vypadá zaprvé krásně, což je asi 80% úspěchu. Fakt jo, to jsi mi neřekl. To se ti nemohla. Tak můžete polevit v těch trénincích tím pádem. Tak to jdeme na oběd dneska. A jako jde vidět, že má průpravu z těch konzervatoří, nebo kde to byla. A taky má talent určitě. A hlavně to, že ten tanec miluje, tak je vidět. A Jitko, zlepšuje se vám u toho postava, ne, že by to bylo zapotřebí, ale všichni si to vždycky chválili, jak se tam hezky sformují a zhubnou. Tak třeba ještě něco přijde, no. Co? Každopádně máme obrovský program teďkom. Jitka bude vypadat jako prostě Miss Aerobic. Prostě prej bude menší zadek, říkal Lukáš, že jako jo. Tak uvidíme, no.